Do boje. Za mnou. Jdem pro flašky. Jo, tak jdeme. Jsem strašný, mám armádu cvičených koček. Současná herní situace po nás vypadá poněkud zlé. I když nejsou početní přátelé, tak rozhodně jsou přátelé zbraňové i taktické, takže zatím dostáváme poněkud na řit. No a v taktiku na ně vystřílíme. Naše taktika bohužel není zas tak účinná, jak by se mohlo na první poslech zdát. No víte, má to těžké. To prdle tamhle jde houbně.